Jste umělec, ale ostýcháte se nabídnout lidem svoje dary, nebo jste léčitel, který neléčí, protože přetahuje z lidí negativní věci, nebo jste citlivý a máte pocit, že se musíte uzavírat před zlými lidmi a konfliktními situacemi, že to prostě nedáte, nebo jste v nějaké pozici, kde máte vizi, po které sníte, chcete ji uskutečnit, ale nemáte sílu, nemáte to pevné, stabilní energetické pole, o které byste se mohli opřít. Zkuste si probudit své světelné tělo v mém kurzu. Tím probuzením, tou aktivací toho světelného těla, které jsou části vaší aury, vaší duše, pomocí různých cvičení a psychologických cest, nabídete mnohem větší síly a neutrality, která vám potom pomůže ve vašem poslání.